po staletí Turci a Tataři plenili Uherské království. Pálili a zabíjeli vše, co bylo uhrům svaté. Můj malá Erženet. Až protestantská šlechta odložila své nesmiřitelné spory s katolíky a společně vytáhli do boje proti muslimské přesile. Osud rozlehlé země mluvící 13 jazyky vzala do rukou několik mocných mužů v čele s Ferencem Nádaždym. Vidíte je, Habsburky? Utečou vždycky jako první. Jaká slast vidět nevěřící, jak natírají prdel katolíků. Však jsem říkal, že se moc dlouho nudit nebudem. Za Boha a za Uhry! Synů Uher. Krvácející Uherské království se stalo poslední baštou křesťanství, bránící Evropu před pohany. Bůh je jenom jeden. Svět je rozdělen podle toho, jakými cestami k němu jeho ovečky kráčí. Proč Turci trobí na ústu? Harta parohatta! Bergeši, tato paťůka! Kam se ti katolíci serou? Proč nebojují? Po Turcích jsme v ležení, hane. Takže katolíci už oslavují. Kašlou na tvé rozkazy. My bychom si měli užít válečné kořisti. Může to být past! Turci se vzdali podezřele snadno! Můžou se vrátit! Ty turecký čupky nejsou špatný. Kašli na kurvy, Turzo! Najdi jich velitele, uříznu mu hlavu! Kuto! Ježišmajny! Bůh vás pomstí, moji stateční vojáci! Za Boha a Uhry! Máme štěstí, že nevědí, koho zajeli. Bude čokláze Jažíš, jak se jdi sama. Jiren Kerenes Učeček. Co to říkal? Že ráno jsme na řadě my. Hej. Zachránil jsi mi život. Oriáš. To ti nezapomenu, Turzo. Dej mi ruku. Bylo mi ctí, veliteli. Příteli. Ah!
jde za to! Vendy!